Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek. Je tady další video na téma reakce na YouTube. A tentokrát tady máme reakci na kanál člověka, který se říká Krafák. Píše se to Crafák. A je to člověk, který má velice zajímavý YouTube kanál, na kterým je fajn poslouchat jeho povídání hlavně. A je to, pokud jde o reakce na kanály na YouTube a na jejich autory, čili YouTubery, tak tenhle ten YouTuber má, myslím, nejlepší kanál ze všech, které jsem zatím viděl a na které si trochu nějak vzpomínám v rámci takového toho nápadu, že bych mohl točit reakce na YouTube kanály díky jednomu člověku, kterého začaly bavit moje videoblogy. A začal bych teda tím, že bych se pokusil odpovědět na otázku, proč je kanál Krafák nejlepší ze všech kanálů na YouTube, který jsem dosud viděl. Je to proto, že tenhle ten člověk jednak natáčí let's playe, ze kterých dělá seriály, a zároveň umí dělat taky dobrý videoblogy neboli vlogy, kde ukazuje, jak žije a co dělá a jak to u něj doma vypadá a podobně. Teďko se u něj nic moc neděje, protože si ten člověk pořídil rodinu a má teďko jiné starosti. A abych vám přiblížil trochu jeho tvorbu, pokud ho neznáte, tak aspoň co mě nejvíc bavilo a zajímalo na jeho kanále, byly seriály z let's playů, čili hraní her, kde jsem nejvíc sledoval hraní hry Minecraft. To je taková dobrodružná hra, kde musíte přežít ve světě, který je udělaný jakoby z kostiček, takže je tam všecko hranatý a je to přitom 3D z pohledu první osoby, takže jako vy se díváte očima toho hrdiny, takže jste to vy, kdo se ocitne někde v lese a musí si postavit přístřešek a všecko si chytat zvířata, všecko si vyrobit a tak dále. A dej se tam stavět fantastické věci a tak dále potom. A tenhle ten člověk, ten Krafák, aspoň pokud jde o ten Minecraft, tak dělá z toho moc pěkný seriály, kde jsem dokonce o tom i napsal něco na svůj blog, který je na adrese hronekrobin.blog.cz, kde jsem psal o něm a o Minecraftu něco ve spojitosti s tím, jak vypadá, nebo jak vypadají pobočky organizace Batradis, což by šlo v Minecraftu udělat třeba tak, že byste použili Technic Launcher a různý texture packy, o kterých se dozvíte právě od něj
na začátku nějakého toho dílu Let's Playe Minecraftu. V tomto případě se jedná o tři nebo možná čtyři, já teďko nevím, dlouho jsem to neviděl, série hraní Minecraftu, které bych nazval Dobrodružství profesora Brokola. To ten krafák si v jednom hraní Minecraftu dal přezdívku Brokolo a že je jako profesor a používá tam právě nějaký různý doplňky do té hry, díky kterým potom ke konci si postaví hypermoderní laboratoř, ve který to právě vypadá velice futuristicky a tak právě vypadá třeba ten Batradí zvenčí. Konkrétně ve druhý nebo třetí sérii, hlavně v té třetí sérii, protože tam používá kombinaci textur zdí a podlah a já nevím, prostě těch interiérů té stavby v barvách právě organizace Batradis, jako je šedá, bílá, různé odstíny modré a černá. No a v tom potom jsou nějaký ty všelijaký stroje a průhledné tanky na různé kapaliny a takové věci a je to takové zajímavé. No a vždycky ta série je jako na pokračování a mě to baví, nebo se na to občas koukat jako na určitý druh seriálu nebo filmu prostě, který je dělaný z pohledu hrdiny a odehrává se v prostředí Minecraftu, takže jako si člověk musí zvyknout na to, že některé věci nevypadají úplně nejlíp, protože je to z kostiček, že jo. No, tak to je profesor Brokolo a hraní s manželkou a různý minecraftí dobrodružství. Podobný let's play byly i z jiných her, třeba teď jsem zapomněl, jak se to jmenuje, ale docela mě zaujala nějaká farma, kde se dá jezdit autama a skutečně pracovat taky z pohledu první osoby, kromě případů, kdy řídíte nějaký auto nebo zemědělský stroj, kde se dá přepnout na pohled jakoby ze zhora. A zase je k tomu povídání a je to taky seriál a moc pěkný věci tohoto typu to jsou. A taky jsou tam recenze techniky jako různých herních klávesnic, sluchátek a dokonce i celých počítačů, konkrétně HP Omen. A je to prostě člověk, který umí ve všem velice zajímavě a příjemně povídat, možná na rozdíl ode mě. Ale každopádně ho sledujte a můžete mu dát odběr, i když teď momentálně tam
dlouho nic nového nebude, protože on má tu rodinu, ale jako pusťte si nějaký ten Minecraft tam, nebo nějakou tu firmu, farmu, nebo jiný let's play her. Je tam třeba taky No Man's Sky. A je to podaný takovým způsobem, že u některých těch her, kdybych na to měl dostatečně výkonný počítač, tak bych si to nějak opatřil a rád bych si to zahrál, ale to je hrozný žrout času, zejména v případě toho Minecraftu. Ale jsou tam i videa jako přímo ze života, které jsou i zábavní, protože občas se mu taky něco nepodaří. Jako například velice chytře vyměňoval chlazení na grafické kartě, kterou zničil, protože do ní vrtal vrtačkou a neuvědomil si, že nějaká elektronika není jenom z vnější strany, ale že může být něco taky mezi tím, že jo. Nebo bylo moc hezký video nebo dvě videa o tom, jak montoval postel, kterou zničil, protože tam zapomněl dát nějaký kolečka, které sloužily k tomu, aby prostě ty šrouby tam dobře držely a přitom nekoukaly ven, takže on to tam nedal a ono mu to vždycky na konci rúplo a vylezlo to druhou stranu ven, tak to musel zaretušovat a takovýhle věci tam jsem viděl a bylo to moc pěkný. Takže doporučuju kanál Krafák. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, můžete napsat komentář a odebírat taky kanály PCA Praha, Batradis a rhmusic.org hudbu Robina Hronka, nebo obráceně je to tam vlastně na YouTube a Google Plusu, ale to je jedno. Prostě tak. Děkuji vám za pozornost a těším se na shledanou. Váš Robin Hronek.